Tak jeho dne. Dobrý den, přátelé, je 18. června 2023. A jak jsem slíbil v posledním videu, že si něco řeknem popis o palmě Rapidohyllum hystrix. Škoda teda, že tomu pánovi to nikdo nedal vědět, že nějaká taková palma existuje. Když si ji teda chtěl takhle rychle objednat, ale k tomu se snad ani nebudeme vracet, to už je pase. Takže si řekneme něco o té palmě, protože i potom teda dost lidí mě psalo, ale skutečně těch palem bylo tolik, kolik jich bylo a prostě skutečně za ten jeden den prostě byli pryč po vydání videa, prostě během toho čtvrtka se ztratili i těch pár kousků, co tam Libor měl. Takže se na něm mrkneme a něco si o této palmě řekneme. Charlie. Takže tady vidíte, musíme ji pak ještě v zahradě najít místečko. Takže jedná se o palmu Rapidohyllum hystrix. Též může být nazývaná jako jehlová palma nebo ostrá palma, jo, hovorově se ji může říkat, protože kolem kmene ona má takový jakoby jehlice, jo. Takže proto se jí hovorově může říkat jehlová palma, ostrá palma, jo, jak kdo chce. Má jeden nebo více kmenů, může vlastně tato palma vlastně může obnožovat, jako vlastně tadyhle se můžeme klidně podívat, což jistě všichni znáte, že jo, Chamereus humilis, zelená forma, Chamereus humilis, celifera, jo, takže i tato Rapidohyllum hystrix může takhle obnožovat, jo, což teda já jsem se s Liborem domlouval, že chci prostě, aby mě poslal s čistým kmenem, protože ono se sice ty zhluky samozřejmě nechají ořezávat, ale tato už je prostě od začátku pěstovaná takhle s čistým kmenem, takže prostě pak vlastně nejsou ani tam takový žádný jakoby odřezky, jo. On tam měl asi jich pět s čistým kmenem a jednu měl s těma zhlukama, jo, takže já jsem mu teda říkal, letně pošle tady letu, protože je krásně vidět a ten kmen už je krásně upravený a vytvarovaný, jako jo. Jo, takže to by bylo k těm obnožím. Listy má tmavo zelený a ze spodu mají takový jako stříbrný nádech, jo. Jinak z vrchu jsou normálně krásně čistě zelený a ze spodu mají takový stříbrný nádech. Co ještě říct této palmě? Pochází z jihovýchodu USA. V přírodě už vlastně roste velmi, velmi vzácně. Dorůstá výšky 2 až 3 metrů. Je to skutečně, ale přátelé, palma pro opravdu palmové nadšence, protože je to opravdu zvědatelský kousek, protože tu palmu je velice těžký sehnat. 2 roky já scháním tuhle palmu. Jo, skutečně je to těžký sehnat, protože ono jí prostě tady klíčivost trvá díl než 2 roky, jo, takže ono už prostě ani Španělé to vůbec nechtějí pěstovat, protože kdo by čekal na klíčivost přes 2 roky, když takhle vysoká palma cca má 110-120, je to 10letá palma. Jo, takže skutečně je problém tuhle tu palmu opravdu sehnat, jako. Některé zdroje uvádějí přežití -25, ale to, jak jsme se bavili, to člověk musí být trošku nohama na zemi a prostě ta mrazozdornost je kolem těch -15, -16, ale i to z ní dělá nejmrazozdornější palmu světa. Jo, takže skutečně kdo bydlí někde v Polabí, na jižní Moravě, tak skutečně když tuhle palmu vysadí do země, tak ani prakticky nemusí tu palmu chránit. No, protože už ani na té jižní Moravě se vlastně nechrání ty trachycharpusy, jo, a taky už tam prostě přežívají, jo. Holt u nás tady v tom klimatu prostě tu palmu chránit musíme. Ale říkám, i tak to je nejmrazozrnější palma světa, jo. Takže Rapidohyllum hystrix. Tak jo, přátelé, to by bylo jen takhle nakrátko k té palmě. A teď si ještě tady půjdeme, protože něco se děje s Jukou Roztratou, ale ne, necháme to na příští video, ale přátelé, Juka Roztrata, a dáme to další videa, necháme to být. Tak jo, tímto zdravím všechny palmiáře, zdravím všechny palmiářky, zdravím všechny milovníky exotických rostlin a zatím ahoj!